Nazdar, zdar z lidí, jsem HledyGames.cz a vítám vás u dalšího videa nejen na mém kanále, ale tady na kanále Odgora. A budou to dva videa v jednom, pokud se to podaří, a je to 50. poslední díl a bude to Vortur. No, jako by dalo by se to tak říct, ale prostě budeme lítat s křídlama a tady můžete vidět, že máme Rachejtle. Jo, a křídla, které jsme si v předminulém díle přinesli, tak jo. Včera si pouštěli stopky, dneska máme sobotu, 1. července, teďka je skoro na 12 dopoledne, 12.07. Časem, bo je to jako poslední díl, tak to můžeme říct, časem, pokud se všechno bude dařit jak má, tak možná to otevřeme pro veřejnost. Je. Prostě bude to na nějakém hostingu a prostě akorát, že všechno bude přístupné, nedrháb to, akorát, že tady naše, co jsme postavili, bude v rezidenci, abyste to neníčili. Jo. A spawn. Do té doby to máte zatím v popisku videa jako safe. Přesně, takže asi... Můžeme jít na to. Počkej, F5. Já vidíš. Takhle já vidíte prostě, jak dal jsem si den do distance na 14 čanku, tak uvidím, jak to pojede. Takže tady vidíte náš krásný svět. Proti mě to jde celkem v pohodě na těch 14. Au. Co si tu? Jo. A co? Doufám, že to proletím. Jo. Tady vidíte vaše tržiště. A sakra. Kolem hory. Načítej se. Ty jo. O, tady se to, teď jsem se těsně vyhnul. Au. Teď už ne. Nic, tak jinak. Tak, a ještě se proletíme pořádně. Jinak ta, pokud se jich nepokazí, což doufám, tak tam máte v rohu videa Lennyho pohled. Přesně. Zkouší točit. To je takhle, vidíte náš ten nejmajn, já schválně zkusím poletět k respawnu. No a pokud se mi to načte. Jo, už. Takhle vidíte mostík, tamhle ten koš. Tady nám spavnej, pamatuji, že jsme ten spavn stavili. Asi 4 hodiny. Mhm. Byla sranda, co? Ale víš, co bylo vtipné? Jak jsme to stavili poprvé, to jsme stavili 3 hodiny. A jak jsme to opravili, tak to bylo jenom hodinka. No. Mě tam nevycházela střecha. Ale to jsme myslím taky mluvili potom v tom díle, když jsme to ukazovali. Tak na tím přehradě, no, kde jsi teďka ty? Já už jsem byl u přehrady. Tak já jsem chtěl taky podívat. Schválně, jestli proletím. Ne. Kde jsi trefil? Proletěl jsem most, ale skončil jsem ve vodě. Jaký most? Vzadu, u tržnice. Jo, tenhle most. Zkusím zpomalit. Jak se zpomaluje? Prostě musíš kroužit do kolečka. Jo. Přímo ve hradě si lítám teď. Já jsem teďka nad hradem. No tak Lenny. Vůbec ti po tomhle světě stejskat? A jo. A těší se na novej? Jo. A co jsi tak řekl k té nový sérii? Co tam máš tak v plánu? Nevím. Jak nevím? Prostě aby trvala trošku díl, no. Kolik asi dílu? Nevím, ale třeba abychom měli křídla třeba rychleji než v poslední díle, víš, jak ať je můžeme využívat. Jasně, tak letíme nahoru? No. Pojď, dobrý, jsem nad tím. A je celou toho trefit. Au, dobrý, jsem tam. Trefil jsem se. Víš, že to málo zabil. Tak. A ještě tak něco zůstal. Tak to bylo úplně mistrovské přistání. Bylo, no. A já to mám natočit. Můžem? A taky. No a pro tento díl by to bylo všechno. A lajkujte, komentujte, napište, co chcete napsat, abychom napsali na ty cedulky. A... No. Zase u nové série, druhé série naší Survival. Ahoj. Čau.